Chtěl bych vás přivítat ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Milí bratři a milé sestry, dovolte, abych vás přivítal na té dnešní společné bohoslužbě, dnes tedy našeho evangelického sboru z Těrlicka a tady místního sboru z Havířova Budovic. Dneska máme 25.12. a včera jsme společně oslavili ten štědrovečerní den. A já bych chtěl přečíst jeden text z Lukášova evangelia. My teď jako sbor v Těrlicku čteme v prosinci právě Lukášovo evangelium a ve druhé kapitole se tam píše tato slova od 19. verše. Maria však toto všechno uchovávala ve svém srdci a rozvažovala o tom. Poté, co přišli pastýři s tou radostnou zprávou, s tím, co viděli, jak se jim zjevili anděle, tak čteme o tom, že Maria to všechno uchovávala ve svém srdci a rozvažovala o tom. A to je to, co bych vám dneska přál, abychom ta slova, ty písně, které tady zazní, abychom nad nimi nejenom rozvažovali, ale abychom je uchovávali ve svém srdci, abychom pak podle nich také žili a jednali. Tak kéž Pán Bůh požehná celou tu dnešní chvíli. Amen. A chtěl bych se teď sklonit k modlitbě. Pane Bože, já ti děkuji za tu radostnou píseň, kterou jsme teď mohli společně zpívat. Radostnou píseň o tom, co se událo v Betlémě. A tak ti, Pane Ježíši, děkujeme za to, že jsi přišel na tento svět, že se narodil nejenom jako člověk, ale také jako Bůh, spasitel, zachránce. A tak tě prosíme, aby si v téhle chvíli dnes byl ty oslaven, vyvýšen, aby tvé jméno mohlo být nade všechna jména, i v našich životech, aby ses mohl, Pane, narodit do našich domovů, do našich životů, abychom tě i, Pane, svými životy takto uctívali, chválili. Tak ti děkuji za to, co jsi pro nás učinil, že jsi přišel na tento svět a tak, Pane, kéž tobě vzejde sláva. Amen. Pro Ježíše. První dar, štětec. Přináším tento štětec. Pane, ty jsi k nám přišel i proto, abys v našich srdcích namaloval svůj obraz. I nás použij pro svůj plán a namaluj v našem srdci svůj obraz. Druhý dar, kříž.
Přináším tento kříž. Pane, ty jsi řekl svým následovníkům, kdo nenese svůj kříž a nejde za mnou, nemůže být mým učeníkem. Chci přijímat všechno, co mi dáš. Vždyť ta nejistější cesta, na které tě mohu potkat, je kříž. Třetí dar, světlo lampy. Přináším tuto lampu. Ty jsi řekl, že když ji rozsvítíme, nestavíme ji pod nádobu, ale na svícen, aby svítila všem v domě. Chceme žít tak, aby svítilo světlo našeho života před jinými lidmi tak, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu tobě, našemu Otci v nebesích. Čtvrtý dar, ruce. Pane, přináším ti tyto sepjaté ruce. To ty jsi řekl, že modlitba má velkou moc. Mohli bychom ji přirovnat ke královně, která má v každém čase volný přístup ke králi, aby mohla dostat to, oč prosí. Nauč nás modlit se. Pátý dar, pouzdro. Pane, přinášíme ti pouzdro. Je plné různých propisek a per, kterými píšeme různé věci. Vezmi si naše životy, ať se stanou dobrými nástroji, kterými budeš jiným lidem zjevovat svoji lásku. Šestý dar, dopis v obálce. Pane, přinášíme ti dopis v obálce. Tak rádi dostáváme a čteme dopisy. Dej, abychom každý den častěji a častěji brali do rukou a četli tvůj dopis lásky. Písmo svaté, Bibli. Dej nám touhu po tvém slovu. Sedmý dar, časopisy. Pane, přinášíme ti různé časopisy. Apoštol Pavel vyznal, všechno je mi dovoleno. Ano, ale ne všechno prospívá. Všechno je mi dovoleno. Ano, ale ničím se nedám zotročit. Pomoz nám upřímně hledat pravdu a ze všeho, co se nám dnes nabízí dnešní svět, vybrat si jen to, co je pro nás dobré a prospěšné.
List Titowi, rozdział 3, od 4 do 7 wiersza. Ale gdy się objawiła dobroć i miłość do ludzi Zbawiciela naszego, Boga, zbawił nas nie dla uczynków sprawiedliwości, które spełniliśmy, lecz dla miłosierdzia swego przez kąpiel odrodzenia oraz odnowienie przez Ducha Świętego, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni łaską Jego, stali się dziedzicami żywota wiecznego, którego nadzieja nam przyświeca. Text Ewangelia je napsán v Evangeliu podle Lukáše ve 2. kapitole od 15. po 20. verš. Jakmile andělé od nich odešli do nebe, řekli si pastýři, pojďme do Betléma a podívejme se na to, co se tam stalo, jak nám pán oznámil. Spěchali tam a nalezli Marii a Josefa i to děťátko položené do jeslí. A když je spatřili, pověděli, co jim bylo řečeno o tom dítěti. Všichni, kdo to uslyšeli, úžasli nad tím, co jim pastýři pověděli. Ale Maria to všechno v mysli zachovávala a rozvažovala o tom. Pastýři se pak navrátili, oslavujíce a chválíce Boha za to, všechno, co slyšeli a viděli, jak jim to bylo řečeno. A odpovědí na tato slova nechtě apoštolské vyznání víry. Věřím v Boha Otce Všemohoucího, stvořitele nebe i země. Věřím v Ježíše Krista, syna jeho jediného, pána našeho, který se počal z Ducha Svatého. Narodil se z Marie Panny. Trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, zemřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel. Třetího dne vstal z mrtvých. Vstoupil na nebesa. Sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věříme v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, hříchů v odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Den po Vánocích a u jednoho kostela stál krásný Betlém. A jeden pastor, který v tom kostele sloužil, tak on se přišel na ten Betlém podívat a všiml si, že tam něco chybí. Všiml si, že v tom Betlémě chybí malý Ježíš. A když si
toho uvědomil, tak honem se otočil a začal běžet do kanceláře, aby zavolal policii. Ale jak už začínal otvírat dveře od fary, tak uviděl malého Peťu s velkým nákladním autem. A v tom v korbě tého auta byl právě malý Ježíš. A ten pastor přistoupil k tomu malému Peťovi a zeptal se ho: Peťo, odkud jsi vzal toho malého Ježíše? A on se zeptal, on mu řekl: vzal jsem ho z předkostela, z toho Betlema, který stojí před kostelem. A pastor se ho zeptal: a proč jsi ho vzal? A Peťa se na něho usmál a řekl: no asi před týdnem, před Vánocemi, jsem přišel tady k tomu Betlému a modlil jsem se k Pánu Ježíši, aby mi dal takové velké nákladní auto. A řekl jsem mu, že pokud mi ho dá, tak ho potom mě vezmu na projížďku. A tak, přátelé, doufám, že jste mohli prožít krásné Vánoce, krásný štědrý večer ve společnosti všech vašich blízkých, které máte rádi. A že jste dostali všechno, na co jste si přáli, a všechno bylo požehnané. A snad vás i tento malý krátký příběh pobavil. Ale dnes máme ještě druhý příběh, kde lidé taky zažili nějaké nadpřirozené možná setkání, které změnilo celý jejich život. A náš dnešní text je tedy zapsaný u evangelisty Lukáše od 2. kapitoly od 8. po 20. verš. V tom kraji byli pastýři, kteří pobývali pod širým nebem a drželi noční hlídky u svého stáda. V tom před nimi stanul Hospodinův anděl a ozářila je Hospodinova sláva. Hrozně se vyděsili, ale anděl jim řekl: nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost pro všechny lidi. Dnes se vám ve městě Davidově narodil Spasitel, váš Mesiáš a Pán. A toto bude znamením. Najdete děťátko zavinuté do plenek ležící v jeslích. A s tím andělem se hned objevilo množství nebeských zástupů a takto chválili Boha: sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Jakmile od nich anděle odešli do nebe, pastýři si řekli: pojďme do Betléma, podíváme se, jak se stalo, co nám Hospodin oznámil. Pospíšili si tedy a když přišli, nalezli Marii, Josefa i děťátko ležící v jeslích. Poté, co ho uviděli, začali rozhlašovat, co jim bylo o tom dítěti řečeno. A všichni, kdo to slyšeli, žasli nad tím, co jim pastýři říkali. Marie všechna ta slova uchovávala a zvažovala ve svém srdci. A ti pastýři při návratu oslavovali a chválili Boha, že slyšeli a viděli všechno tak, jak jim bylo řečeno. Pomodleme se. Pane Bože, děkujeme ti za to, že dnes se můžeme zamýšlet nad tvým slovem a že i dnes si můžeme připomínat ten příběh tvého narození, a tak tě prosím o to, abys nám otevřel tvé slovo, abychom mohli poznat, kdo skutečně, Pane, jsi. Amen. Čteme tady o něčem skutku neuvěřitelném. Kdyby těch pastýřů na poli nebylo tolik a byl by tam možná jenom jeden pastýř, tak bychom s jistotou mohli říct, že on asi halucinoval, nebo byl nějaký namesíčný a něco se mu zdálo. Člověk konec konců každý den nenarazí na nějakého anděla a už vůbec ne na otevřené nebe a celý nebeský zástup, který ještě k tomu začne zpívat nějakou píseň oslavy. Kdybych já byl v té situaci, tak bych se asi začal štípat, snažil bych se probudit a nevěděl bych, čemu mám vůbec věřit. Když však tomu ještě přidáme ten fakt, že Hospodin nepromluvil k žádnému proroku již po 400 let, tak nám to říká, že tato událost byla skutečně neobyčejná. Ta záře otevřeného nebe a ta zvučná píseň Boží oslavy na rtech andělů nakonec přestala a kolem pastýřů náhle spadla tma, nebe se zavřelo a celá krajina se opět ponořila do tmy. Nevím, co se jim muselo honit hlavou. Možná si říkali, že zašíleli, nebo ptali se jeden druhého, jestli viděli to stejné. Byli však také postaveni před jedno rozhodnutí. Slyšeli, že jim Bůh něco řekl. Slyšeli, že se v Betléme narodilo dítě, které má být jejich spasitel. Ale uvěří tedy tomu, co právě společně prožili, nebo nad tím mávnou rukou a budou žít životem dál, tak jak to bylo do té doby. Pastýři si ale řekli: pojďme do Betléma, podíváme se, jak se stalo, co nám Hospodin oznámil. Zástup andělů se tedy vrací z návštěvy země zpátky do nebe a pastýři spěchají k jeslím. A když tedy pastýři přiběhli do Betléma, uviděli všechno přesně tak, jak jim bylo oznámeno. Nebylo to teda jenom nějaký vymysl nebo nějaká halucinace, kterou měli, ale uviděli přesně to, jak jim to anděl ohlásil.
A pastýři se pak nebali ani o té zkušenosti, ale o těch všech slovech, které slyšeli od Boha říkat dalším lidem. A to pro ně bylo obrovské pozbuzení. A pastýři pak jdou domů, po cestě oslavují Boha za to, co viděli a za to, že Pán Bůh jim řekl pravdu. A teď si možná můžeme říkat, proč tady ten příběh pastýřů končí. Oni jenom se přijdou podívat do Betléma, do těch jesliček, kde je uložený malý Ježíš a jdou zpátky domů, zpátky ke své práci. Někdy i nám možná přijde, že abychom mohli uvěřit Bohu a tomu, co on říká, tak musíme opustit naši rodinu, musíme opustit naše přátelé, anebo se vzdát některých věcí, které máme rádi. A slyšel jsem mnoho lidí, kteří říkali, že se nechtějí vzdát některých věcí v jejich životě. Slyšel jsem možná některé mé přátelé, kteří říkají, no já nechci uvěřit, protože nechci přestat třeba po šichtě si zajít na pivko s mými přáteli. Nebo další říkali, že nechtějí přestat chodit na nějaké party s jejich přáteli. Nebo další říkají, že nechtějí žít život svázané pravidly. Nebo že si nedokážou představit, jak by mohli Boha milovat více než jejich vlastní rodinu. A zase další říkají, že už jsou tak daleko od Boha, že kdyby k Bohu přišli, tak by je stejně nepřijal. Každý na svých zádech neseme takové břemeno, které je často možná těžší a těžší, čím více přemýšlíme o Pánu Bohu. A v životě můžeme mít mnoho překážek, které nějak brání tomu, abychom Boha vůbec poznali anebo se k němu přiblížili. A stejně tak to měli i ti pastýři. Pastýř v té době měl hodně těžký život. Pastýř měl takovou špinavou, nebezpečnou a nepříliš lehkou práci. A lidé kolem se často na pastýře dívali přes prsty, protože nikdo nechtěl mít v rodině anebo ani za souseda pastýře, protože oni nemohli opustit svoji práci, že nemohli nechat ovce na poli a třeba jít do jejich shromáždění v sobotu. A ti, kteří vlastně na taková shromáždění nechodili, tak podle lidí v té době, tak to byli ti nejhorší lidé na celém světě. Lidé, kteří jsou hodně zavržení a lidé, kteří jsou zlí. Jenže Bůh začal své pozvání právě od těchto lidí, kteří byli společností úplně vyvržení. Začal u lidí, kteří podle mnohých byli nehodní, nečistí a odpudiví. A dokonce bychom čekali, že možná Bůh nějak omezí ten jejich přístup k němu. Že možná řekne, dříve než ke mně přijdete, tak musíte změnit něco ve svém životě. Musíte se třeba umýt, abyste tak nesmrdili od těch ovcí, nebo ty musíš přestat pít, ty musíš přestat mluvit prostě, ty zase musíš přestat být tak líny a jakékoliv další věci. Ale Pán Bůh nic takového neříká. On je pozývá k sobě a velmi prostě a jednoduše jim nabízí, aby lidé ho poznali. A nemusí na sobě nic změnit. A nemusí ani za to poznání Boha nic ztratit. A o Bohu jsme asi každý slyšeli až. Možná každý člověk má na Boha nějaký názor, že? A o Bohu se řekli od těch nejhorších až po ty největší krásné věci. Asi všechno. A každý z nás možná toho slyšel až moc. Ale Pán Bůh nás pozývá i skrze tento příběh k tomu, abychom my přišli a přesvědčili se sami. Jak se o tom teda můžeme přesvědčit? Asi nikdo z nás nemá třeba telefon nebo Facebook od Pána Boha a nemůžeme si s ním setkat a s ním si promluvit. Můžeme však mluvit s lidmi, kteří byli jako ti pastýři. Lidi, kteří nějak zažili to boží působení v jejich životě a zeptat se jich na jejich životní příběh. Nebo stejně jako i dneska můžeme si číst boží slovo, které nám zaznamenává mnoho různých příběhů z různých období, z různých kultur. A můžeme slyšet ta svědectví o Bohu. A nebo taky můžeme zkusit na Pána Boha zavolat sami. Můžeme zkusit i použít jakákoliv slova, která nám přijdou na mysl. Protože Pán Bůh nám rozumí. Ale můžeme se modlit třeba i těmito slovy. Bože, ukaž se mi takový, jaký skutečně jsi. Letos jsme opět mohli prožít a stále jsme uprostřed těch vánočních svátků. A možná právě i v těchto dnech jsme měli možnost se na chvíličku zastavit a popřemýšlet nad tím, jestli Boha skutečně známe. Možná ten, kdo se narodil v Betlémě, pro nás není nikdo významný. Možná je pro nás zase tím nejvýznamnějším, ale pro některé z nás není nikem. Ale mohli bychom i letos přemýšlet nad tím, kdo se to vůbec v Betlémě narodil. Je to jenom
nějaké krásné dítě, které je dítě prakticky už 2000 let, že se vždycky připomínáme jenom jako toho malého, který se narodil do jeslí a u kterého byly ovečky a jeho rodiče. Nebo je to někdo víc. Pán Bůh říká, že to je spasitel, že se nám narodil spasitel do města Davidova. A pastýři to mohli vidět. Pastýři mohli vidět, že Bůh na lidi nezapomněl. A o tom jsou i naše Vánoce a Vánoce každý rok, že Bůh na nás nezapomněl, že nám poslal svého spasitele, aby nás přivedl zpátky k sobě. Ale taky to neznamená, že když Pána Boha se snažíme poznat, že musíme nějak opustit náš život. Stejně jako pastýři se potom vracíme zpátky do našeho života, do našeho všedního života. A Pán Bůh nás nevetrhává od naší práce, od naší rodiny, od našich přátel. Protože Pán Bůh nás povolává, abychom byli uprostřed toho všeho. A možná pastýři se vracili zpátky úplně ke stejnému životu. A stejně jako byli předtím. Ale přesto byli o něco bohatší. Byli bohatší kvůli tomu, že poznali tu velikou radost, která byla pro všechny lidi. Že dnes se nám ve městě Davidově narodil spasitel, náš Mesiáš a Pán. Pomodleme se. Pane Bože, děkujeme ti za to, že i dnes jsme mohli si připomínat to, že jsi přišel na tento svět. Děkujeme ti za celé ty vánoční svátky, kdy se tak všechno může proměnit v ty krásné barvy stromečků a různých ozdob. Ale že také si můžeme připomínat, že ty jsi ten největší dar každých Vánoc. Když si můžeme připomínat, že ty jsi na nás nezapomněl. Že ty jsi Bůh, který je s námi každý den našeho života, v každé situaci. A Bůh, který nás miluje. A který nás miluje tak moc, že jsi poslal svého vlastního syna na zem, aby si nás přivedl zpátky k sobě. Tak ti, Pane Bože, za to moc děkujeme. A dejat i celé ty vánoční svátky můžou být takovým důkazem tvé lásky a tvé náklonnosti nám. Děkujeme ti za to, Pane Bože, ve jménu Pána Ježíše. Amen. Teď máme ještě před sebou pár oznamů. A na druhý svátek vánoční, 26.12., budou od 9 hodin vysílány online církevní bohoslužby. Ony budou celocírkevní, takže bohoslužby v tomto chrámu v Bludovicích se nebudou konat. Tak si můžete na internetu pustit v 9 ráno, 26.12. celocírkevní bohoslužby. Potom o den později, 27.12. v neděli, vás zvu k nám do kostela na bohoslužbu. To už ji budeme mít tady. A prožijeme ji společně se zborovníky z Tědlicka a slovem nám poslouží Lukáš Štefek, náš milovaný pastor. A budeme začínat v 8.30. 31.12. na Silvestra budeme mít další bohoslužby v kostele a v 16 hodin odpoledne. Takže budou o trošku později, než většinou jsou. Na nový rok vás zvu opět na další bohoslužby, ale budou probíhat v 8.30. V období Vánoc máme možnost podporovat i mnoho dobrých věcí. A jednou z nich jsou i vyměna oken na našem kostele. A tak bychom vás chtěli i pozbudit k tomu, jestli máte tu touhu přispět na naše okna a na vyměnu oken celého toho kostela, tak vám budeme velmi vděční. A už předem vám děkujeme za všechny vaše dary. A nakonec bychom vám chtěli popřát krásné vánoční svátky, abyste mohli zažívat to plné boží požehnání a jeho blízkost na každý den. Pojďme se ještě společně pomodlit modlitby a slovy modlitby Otče náš a nakonec ještě vám požehnám. Tak se modleme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království, i moc, i sláva, na věky. Amen. A pokoj Boží, převyšující každé pomyšlení, nech střeší vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Přijměte nakonec Boží požehnání. Pán Bůh požehnej a ochraňuj vás. Pán Bůh osvěť tvář svou nad vámi a budiž vám milostivý. Pán Bůh obrať tvář svou k vám a daruj vám svůj časný a věčný pokoj. Amen.